Čau, já jsem Ero a právě vás vítám u nového speciálu za 5 odběratelů. A je to speciál ze hry World of Tanks, zatím jsem nic jiného nenatočil, ale chystám se. A jak jste si mohli už přečíst v názvu videa, že tu nejsem sám, jsem tu s mým mladším bráchou Patrikem. Nazdar lidi a mimozemšťani. A my vám ukážeme, že Lloyd Gun je dobrý tank a že i v devítkách, jak vidíte, může dát i kill a už nebudu prozrazovat. A jdeme na to. Takže jak můžete vidět, jsme v devítkách na mapě Karelie a já mám Su-152 sedmičkový stíhač a hraju s kamarádem ze školy a děláme si z toho srandu, tak si vzal Lloyda GC a jak uvidíte, jak zabije jejich Pantera 8-8. A ještě tu bude jeden takový menší fail, úplně luxusní, ale ten už nebudu prozrazovat. Takže zatím vedeme 2-1 a No, za chvíli budete moct vidět, jak kamarád s Lloydem zabije jejich Pantera 8-8. no. Tak a teď, za chvíli, jak tam budu mířit, tak teď má 64 HPček a za chvíli přiletí nečekaná střela a zabije ho to. Ano, a už to přiletělo a Lloyd Luxusně. zabil jejich Pantera 8-8. A to je luxusní. Jak můžete vidět, dvojka v devítkách a mít kill, tak to je něco luxusního. Teď jsem se tu postavil a doufal jsem, že trefím jejich T-54 LTVT. Zaměřil jsem si, ale netrefil jsem, protože asi já nevím, moje posádka moc chlastala. Šňupala kokain ještě do toho. A prostě netrefil jsem. Tak tenhle speciál Teď si dobiju. je a- takový zpestření. Teď už bych se měl trefit. Ano, teď jsem se trefil, dal jsem mu za 751, ale zabili mi velitele a nabíječe. Kteří chlastali. A tak jsme jeli dál, to už vedeme 10-8 a oni nám naspotili 21-2A a já ho za chvíli za jízdy tak trošku naslepo, když už ho nebudu vidět, tak ho zabiju. Já už ho tady vidím, ale teď ho nevidím a prostě jenom tak za jízdy jedu a zkusím vystřelit a Jak vidíte, 212 hned za chvíli to dělo, je mrtvá. to dělo neletí moc, nebo jakoby ta rána od tohoto děla neletí moc rychle, ale umí hodně ubrat. Tady už vedeme 14-8 a
kepují nám základnu. Tady jsem to zkusil podruhé, ale nepovedlo se. Už je po něm. A vyhrali jsme 15-8. Celkem úspěšná bitva. Sice kamarád umřel, protože ho objeli 2 T54, ale jinak dobrá bitva. Tak myslím, že by to pro tento díl, pro tento speciál... Určitě brácho, vydávejte lajky, odběry, komentáře. Nech mě A- domluvit. Já se s vámi loučím, i brácha a čus. Takže můžete dávat, jak Patrik řekl, lajky, odběry, můžete mě podpořit i sdílením. Napište tam i hezký komentář určitě a pište mi, jestli mám s bratrem ještě natáčet pár videí, popřípadně i těch speciálů. Možná i dokonce bych mohl s ním natočit i nějaké ásky. Určitě to napište do komentáře a my se s vámi loučíme. Nazdar! Čau!